Naposledy vás opakovaně vyzývám, abyste otevřeli dveře, jinak vstoupíme za použití síly. Celý zpráva jménem zákona! Jestli tu svoje piloslupy vidíte s rukama nad hlavou! Celý zpráva jménem zákona! Celý zpráva jménem zákona! Nedívejte se! Vidíte s rukama nad hlavou! Říkám, pojď. Celý zpráva jménem zákona! Máš pomoce! To hnedka tady zleva. Jo, počkej, číselka.